Ahoj, vítám u mý první ukázky, bude to generátor na obsidiany, takže budeme potřebovat na to obsidian, stone, redstone, vodu a lávu. Tak od povrchu si prokopeme 2 dolů, takhle, a od tohohle taky povrchu 2 dolů. Tak, tady si dáme takhle obsidian, když pak rozkopeme ten obsidian, tak jsme se neprokopali dolů. Pak sem dáme takhle vodu. Jo, tady to zaděláme. Dáme sem redstone. Tady to prokopeme tady. A dáme už jen lávu, a už by se to mělo vyrábět. Jo, už to vyrábí. A když to bude třeba nějaký hodně dlouhý, tak to tam budete potřebovat víc vody, redstone a tak si pak dáte tady to takhle zavřete, jako uhasíte tu lávu, když to v pohodě vykopete a když tady to bude chybět, tak si sem dáte lávu a udělá se to z druhé strany. No, takže je to doufám, že jste to pochopili, ještě jednou vám to ukážu, to teda je. No, takže od povrchu si prokopeme 2 kostičky a pak od tady toho povrchu taky 2 kostičky dolů dáme sem vodu, pak redstone a pak už jenom to polijeme lávou. No, takže z téhle ukázky to bylo asi všechno. Když to nepochopíte, tak napište do komentářů. Když tak vás ještě opravím, když to budete dělat špatně, nebo tak případně na Skype. Tak u dalšího dílu čau.